Prípravu na novú sezónu majú v plnom prúde aj futbalisti Podbrezovej, no a okrem prípravy samozrejme aj pribúdajú noví hráči, niektorí odchádzajú, niektorí prichádzajú. No a jedným z tých, ktorý prišiel v zime do Podbrezovej a zároveň prišiel aj ku nám do štúdia, je Adam Pajer. Adam, vítaj v štúdiu. Ďakujem. No a v podstate ja by som hneď začal tým, že v podstate viem presne, kedy máš meniny, je mi to jasné. V tomto prípade mi je to jasné, ale asi zabúdajú všetci na to. Každý ti len posiela na Vianoce, ale... Ani neposiela. Takže ja som si zvyknul na to vlastne, že moje meniny... Proto pro mňa to ani nic neznamená extrémne ako pro ostatní lidi, pretože ja som rád, že som doma s rodinou. A pro mě je víc Vánoce než moje meniny, takže občas víceméně z 24 let jsem 12krát možná na to zapomněl, že je mám. Takže je to bonus, když dostanu něco navíc. Alebo dostaneš niečo do obeda. Ja to mám tak, že do obeda sa oslavujú meniny. To mám ešte sestru Evu a potom po obede prichádzajú. A teraz som tam navodil takú vianočnú atmosféru, ale Vianoce už sú zabudnuté. Ale to len aby si vedel, že asi o čom bude dnešné štúdio, pretože ty si ešte nevidel. Ty máš takú premiéru a nie len tu fyzicky, ale možno aj tak, že si to ešte vlastne nikdy predtým nevedel. Takže hneď možno na úvod otázka. Jedna, druhá, tretia kamera, obrazovka. Teraz zrazu cudzí moderátor, človek, pohodička, si OK, hey, si no, v klídku. Neviem teď, kam koukať presne. Stačí na mňa. Oni nech si strihajú, chlapci. Sem v klídu, tak více menej neublíži mi to. Takže úplne v pohode. A čo ti neublíži, to ti pomôže, kto tak, ty vieš. Tak. Mediálne ťa možno niekde dostaneme. Myslím, že to je aj taký cieľ, postupne sa niekde posúvať. Aspoň mám teda také informácie, že cieľ je ísť ešte do nejakého veľkého klubu. Samozrejme, nebudu vraviť, že je to úplne top, co chci, ale krúček po krúčku bych chtěl samozřejmě jít zase výš. A doufám, že to půjde v Podbrezoví, mám výborné podmínky, všechno, takže věřím tomu, že se dále dostanu. A vyzerá, že to vieš asi aj porovnávať. V podstate prišiel si do Podbrezovej z Popradu, kde ste bojovali o tú najvyššiu súťaž, nepodarilo sa to. Naopak Podbrezová bojovala tiež o najvyššiu súťaž a padla do tej nižšej, ale čo sa týka podmienok, tak ako hodnotíš zatiaľ ten svoj prestup? Ešte tu síce nie si dlho v Podbrezovej, ale myslím si, že celkom si bol vysmiatý, keď sme sa takto bavili ešte bez kamery. Hej, tak však Podbrezová, ja aj vnímam, to je vlastne taková vesnička, nic si vůbec se tomu tak dá říkat, ale já jsem rád, jsem šťastný za to, že jsem tam mohl přestoupit, že se to nějakým způsobem dohodlo. A pro mě to je jenom pozitivum a věřím, že z Podbrezoví se dostanu právě dál, jak jsme se bavili před chvílí. A jenom doufejme, že to prostě všechno vyjde a že teraz budu zase bojovat s Podbrezovou o postup. Když vlastně teďko spadla, tak věřím tomu, že to vyjde. Tým na to máme. Ja sa ešte možno spýtam, niekto si povie, že čo za hlúpo som sa to opýtal, že či si do Podbrezovej prišiel ako stoper, ale ty asi vieš, prečo sa tá pýtam, lebo tak aj vo volejbale majú svojich univerzálov, ale vyzerá, že aj vo futbale. Hej, tak vlastne v Poprade som hrával šesku a i když teraz poslední půl rok, z toho roku a půl, co som tam bol, tak som hral stopera, ale inak vesměs rok som hral šesku pozici. A víceméně mi to jedno, já jsem vravel v Popradu, že jestli budu hrát, tak ať mě dají kamkoliv. Takže hrál jsem a doufejme, že i výkonnostně jsem patřil k těm lepším, doufejme. Tak proto jsem se posunul do Podbrezoví i z jiných důvodů samozřejmě. Ale jsem za to strašně rád a uvidíme, jak to půjde dál. No teraz jsme se bavili o té šestce, to znamená, že ta defenzíva, která je od polky dozadu, ale já by som se pokojně vrátil ještě k tomu pár bočkov dopredu. Si pamätáš, že ty si vlastně hrával aj útočníka, nevím, či to nebylo dokonce, keď si hrával Fortuna Ligu v Senici. Hej, tam vlastně tam jsem přišel jako stoper a za měsíc jsem hrál útočníka, takže nevím, jak se to stalo, posunul jsem se takto a vlastně i předtím v Mladé Boleslavi, tak jsem hrál taky útočníka za trenéra Karla Jorlíma. A nevím, co ve mně viděli, nějaké útočné ambice, které já si myslím osobně, že úplně nemám, když možná postavu na nějakého útočníka, ano, ale líp se cítím, když to mám všechno před sebou, než když to mám za sebou. S brankárom, ktorý ti do chrbta kričí, si v pohode, tam to musí klapať. Občas si vyjasníme nejaké veci, ale více menej. Ja som, možno, že je to aj tým, lebo ty máš taký kanonierský inštinkt, čo sa týka takej delostreleckej nohy. Viem, že sú tvoje povestné také tie ďalekonosné strely, takže máš tam taký jemný dynamit, že možno aj preto ťa tlačili do útoku.
Víceméně ano, protože slýchával jsem to jak v Boleslavi, tak i v Senici, tak i v Popradě, že je škoda, abych byl vzadu, když můžu být vepředu a střílet. Ale zase úplně, že bych byl nějaký golostroj, jako je Robin Van Persie, nebo býval, a to zase nemůžu říct, ale rád vystřelím. A mrzí mě, že ze stopera se tam nedostávám, ale věřím, že stoper je ten post, ve kterém můžu růst dál. V Poprade si odohral, dá sa povedať, že v základnej zostave skoro celý čas, čo si tam bol, rok a pol, 55 zápasov, čo je slušné číslo. Aj napriek tomu 5 gólov z tých 55, to vôbec nie je zlé. Čiže aj to má svoju úroveň. A asi také najkrajšie obdobie v tom Poprade bolo, keď ste bojovali, lebo vtedy ste boli naozaj výborná partia, boli tam tí bývalí, respektíve, áno, bývalí Fortuna ligisti, veľa, veľa známych tvári a mien. A ja si dokonca pamätám na ten zápas, ja som bol vtedy v Žiline, na tej vašej odvete. Ty si tam explodoval viac menej ešte doma, v domácom stretnutí. Tam si myslím, že dal dva góly? Prvý som dal, druhý dal Stano Šesták. Takže tam ste mali celkom slušný náskok, dokonca aj v Žiline to vyzeralo veľmi dobre. Ako to bolo potom, keby som sa teraz pýtal priamo do tej kabíny? Viem, že po zápase sa vám ťažko hľadali slova, ale ako to hodnotíš teraz odstupom času? Myslím, že to bolo asi také jedno z najväčších sklamaní v tvojej doterajšej kariére. Hej, to určite, pretože po prvním zápase sme si všichni věřili vlastne. Víceméně všichni okolo vraveli, že už jsme víceméně jednou, ne-li oběma nohama ve Fortuna lize, ale bohužel, jako já vravím, že nezvládli jsme to úplně tak, jak hlavou, a natož připravení jsme byli. To o tom se nedá říct vůbec nic, ale porazila nás fakt umělá tráva, si myslím. Jako je blbý se vymlouvat, ani nechci to dělat vůbec, to chraň Bůh. A přitom si uchvália v Žilině, že je velmi dobrá. Já bych jim ji chválil na zimu, ať si tam hrajou, jak chtějí, ale v letním čase, já myslím si, že do fotbalu to nepatří. Ať mají trávu, jako mají všichni, a však nikdo nepotřebuje přece mít dva trávníky v lize umělé nebo jeden. Mně to mrzí, jak to skončilo, ale je to fotbal, je to prostě jednou je člověk nahoře, jednou je dole, ale tohle bylo velké zklamání, to určitě. Keď sa teraz rozprávame o tom, keď si prestupoval do Popradu, alebo teraz, keď si išiel do Podbrezovej, tak dá sa povedať, že takým čiernym Petrom pri tých tvojich prestupoch je Jakub Hric. No, je to tak asi, protože bohužel vždycky, když někam přijdu, nebo jak jsem šel do Popradu, tak vlastně dokud jsem hrál šestku, tak všechno bylo v pořádku, ale potom vlastně mě dali na stopera trenéři. A měl jsem výbornou letní přípravu, potom první zápasy začaly. No a víceméně asi jsem Kubu vytlačil z toho postu, ale na tom nic nemění to, Kuba je výborný fotbalista. Hráli tam i jiné věci, nejenom myslím si, že jsem měl hlavní roli já v tomhle. Boli ste tak ako, viete sa pozdraviť kamarádsky, či už, lebo dá sa povedať, že z Popradu išiel teraz z Podbrezovej, takže taký možno čierny Peter, ale vidím, že asi sa ti o tom nehovorí dobre. No, více menej moc vecí o tom ani neviem, jak to doopravdy probíhali tady ty věci s Kubou, ale ja na ně nemůžu říct žádný špatný slov, ja ho měl rád, mám ho rád, držím mu palce v kariéře a jenom ať je zdravej, protože to momentálně se mu docela vyhýbá zdraví. A doufám, že ještě proti němu budu hrát. A doufám, že nepůjdu třeba tam, kam on zrovna. Kde momentálně pojede on. Čo sa týka, hovorili jsme o tom, 24-ročný chalanisko, který zažil toho viac než dosť. Pekne v útoku si zahral, zahral si vzadu, čiže to je jedna vec. Ale prešiel si aj zo pár klubov. Musím povedať, že trošku som zbystrel, keď som tam videl, že Benátky, tak prvýkrát taký prvý, neviem si, že to je nejaká štvrtá talianská liga, že čo si tam robil, ale potom som si tam všimol tú vlajočku, maličku Česku pri tom, takže som pochopil, že to boli Benátky na tých Izerov, ale mohli by sme teda prejsť tvoje začiatky futbalové, kde to všetko začalo a ako sa to celé vyvinulo tak, že 24 rokov je z teba hotový stoperik. No, tak vlastně celý to začalo v Mladé Boleslavi, tam jsem hrál strašně moc let, dejme tomu 16 let jsem tam vlastně o 4 let do nějakých 20 jsem byl v Mladé Boleslavi, vlastně prošel jsem si všema věkovýma kategoriema, potom v nějakých 17-18 letech si mě vytáhli do A týmu, což se tam v té době moc nestávalo,
Takže jsem za to byl strašně moc rád a jenom mě mrzí určitý věci, že jsem se tam neudržel v deal, což vím a bylo to i mnou, nebylo to, že bych se mohl vymlouvat, způsobil jsem to jenom sám vlastně, že jsem se tam nějakým způsobem neudržel. Vlastně každý fotbalista, si co ví, tak když je mladý, tak má hlavu strašně vysoko a myslí si, kdo ví co. Já bohužel jsem neměl člověka, který by mě nějakým způsobem utnul, takže jsem prostě chtěl hrávat. Nebylo pro mě dost to, že jsem chodil na lavičku tam. Takže jsem začal chodit po hostování, vlastně byl jsem ve Mansdorfu půl roku. A potom jsem se vracel a právě jsem šel hrát na tu farmu do Benátek nad Jizerou, což je takový menší městečko, vlastně napřím se Mladá Boleslav Praha. A tam vlastně víceméně hrával jsem taky, vyhrál jsem se, chodilo nás tam víc z Mladé Boleslavy. Nemůžu taky, jako určitě dalo mi to hrozně moc do fotbalové kariéry, protože člověk zase vidí, jak to funguje jinak, že ty kluci ostatní musí vlastně normálně zarábat, musí chodit do práce. Já vůbec nechápal to, jak jsou schopni potom přijít vůbec do kabiny a oblíknout se a jít ještě s úsměvem hrát fotbal. Takže i to mi dalo vela tady to v období a cením si toho vůbec kamkoliv přestoupím, kde jsem a chci jenom prostě dokazovat si v sám sobě víc a posouvat se dál už jenom kvůli mně, kvůli rodině hlavně a aby nám to nějakým způsobem mi vydělávalo korunky. Ty si od začiatku svojej nejakej športovej kariéry, ak to tak môžeme nazvať ešte v tých úvodoch, keď si bol vlastne úplne malý chlapec, tak išiel futbal na dráčku, išiel futbal, že číslo jeden? Pro mňa je úplne 100%, to více jak 100%. Ja školu moc nemusel, u mňa byla opravdu na druhý kolej, ale vedel som, že musím proste alespoň tú maturitu si udelať, abych nebyl proste... No, hloupej člověk si teda prostě neudělá, si myslím. A takže i rodiče mě samozřejmě k tomu docela slušně kopali směrem. A potom vlastně, jakmile jsem dodělal maturitu, tak už mě nechali, ať si řeším svůj život sám. Takže já jsem rád, že vlastně mi drželi a tlačili mě k maturitě, že jsem si ji dodělal a šel bych i studovat dál, ale opravdu to nešlo skloubit pro mě, abych dojížděl někam nebo to. A víceméně v hlavě jsem si řekl, že prostě ne, fotbal. A doufám ešte, že se mi to vyplatí mnohem viac než doteraz. Ja mám celkom dobré informácie o tebe, čo som rád, teda, že sa ku mne dostali. Napríklad viem o tom, že chystáš svadbu, že máš 10-mesačného syna. Takže toto sú také veci trošku z rodinného súdka, že by si niečo vytiahol. Hej, tak vlastne teraz na Silvestra som sa zasnúbil svojí přítelkyní Kristýnou a máme syna Maximiliana. To bylo také, že záměr na Silvestra, alebo to přišlo tak někdy o 4. nad ránom? Ne, bylo to záměr. Prostě jinak jsem měl už nějakou chvilku u sebe, ale chtěl jsem to takhle, prostě měl jsem nějakým způsobem, nechtěl jsem na Vánoce, to mi přišlo takový tuctový a podle mě ani by to neudělalo takovou radost. To by si mal ešte aj meniny Vianoce, ešte zasnuby, tak to by bolo. Počkal som si na tady ten okamžik a som za to rád a jenom vlastne už nás čeká svadba, což neviem ešte presne kdy. A jenom bych upřesnil, že mýmu synovi teraz v januári bol rok. Tady a takže to bolo ročního prcka. Nemám až takú dobré informácie, vidíš. Nevadí. A teď si užívám celý život vlastně s rodinkou, která mě podporuje, jezdí vlastně všude se mnou, ať v Popradu, ať se mnou byla teraz v Podbrezové, což bude to trošku těžké v Podbrezové, ale věřím tomu, že jakmile se počasí trošku udobří, tak začneme výletovat a bude to super. Jedna věc, že jsi si nechal dlhý rukáv, ale předpokládám, že jako správný futbalista nějaké tetovačky po těle máš a vím, že se nějaké chystají, že něco by malo přibudnout. Hej, mám, tak víceméně v 18 letech byl takový boom mých, že vlastně musel jsem a za každou cenu jsem něco chtěl a v tu dobu jsem vyletěl na svět Dybala, dvě čárečky, takže jsem musel mít dvě čárečky, takže mám na ruce dvě čárečky. Tomu tu mám jméno Maximiliana a tady máme oba dva znamení vlastně a budou přibývat. To jsou kozorohy? Hej, kozoroh a bík. Já jsem maj, takže... Takže rohaté znamenia. Tak. No dobré, tak myslím si, že celkom som sa dozvedel. Ja síce hovorím, že svoje zdroje neprezrádzam, ale zdroje sú väčšinou vtedy, keď sú to také väčšie pod žebra, sa to hovorí, ale toto myslím, že neboli také podpásovky.
Takže pozdravujeme agenta Petra. No a keďže nevieš ešte, čo ťa úplne samozrejme na záver čaká, tak tam si si možno všimol, vedľa kamier je stolný futbal a stolný hokej, taký ten ešte pružinkový, taký úplne ten starý, možno aj ten so synom si zahráš. Takže to je taká záverečná bodka, že ja ťa vyzývam, hrá sa na jeden gól a víťaz bere všechno. OK. Tak no ideme. Ideme na to. Práve sme dostali pokyn, že chlapci v režii sú pripravení, pripravení sme aj my. Sa mi páčilo, ako si to povedal, že tak tohle som nevidel, že sa to vôbec ešte vyrába. Takže áno, vyrába sa to, možno, že tam bude na spodu ešte Made in Čechoslovakia. A hrá sa na jeden gól a tak, ako si povedal, jenom sa tak cvrnká a kam skončí kulička. Ó, videl si ten zákrok? Fú, no, tak toto som asi prvýkrát chytil niečo. No. A hrá sa na jeden víťazný. A poviem ti, že to mám nahraté, aj keď trošku s tými hokejistami, keď hráme hokej, tak ten mám tak viac nabuchaný. A toto už je strelecká pozícia. No, dobre. Takže ti gratulujem. Ďakujem moc. Trošku sme sa zabavili v tomto prípravnom období. Myslím, že už sa asi všetci chalani tak tešia, už nažavení na to, kedy to začne. Je to dlouhý, tá príprava, zvlášť zimní. Víceméně těšíme se všichni, až to začne, až začne normální režim a víceméně začne se hrát konečně o něco. O něco. Toto už, toto nebylo, to bylo o nic. To je pro dobrý pocit. Takže pro dobrý pocit, který máš ty, který má Adam Pajer, ten vyhrál a bol aj dnešným hosťom v našom štúdiu. Takže to byla jedna z prvých posiel, kterou jsme si představili v tomto období. No a samozřejmě s našimi kopačkami pokračujeme aj naďalej.